Dobrý večer, přátelé. Dovolte, abych vás přivítal při, já nevěděl kolikátých, ale geniální dramaturgyně Alena Berková mi řekla, že to pátý hovory H, takže při pátých hovorech H dovolte, abych vás přivítal. Abych především přivítal svého stále oponenta, režisera Vladimíra Svitáčka, že ahoj tě. A já bych chtěl ještě přizvat člověka, který s náma dělal všechny hovory H před těmi 20, 21 lety, a to je reportér Jarda Skála, který všecko fotil. Je tady někde? Jardo? Je ve tmě. Pojď sem. Vem nás, hele, ahoj. Vem nás spolu, jo. Jarda Skála fotil všechny hovory, které kdysi běžely. A jednou, já tady mívám červené víno, někdy mlíko, tedy bílé, a někdy čaj. A on mě jednou fotil přesně ve chvíli, kdy jsem se napil. A já mu tenkrát povídám, člověče, to je zajímavý. Když piju, tak mě fotíš. A když myslím, tak to ne. A on mi na to tenkrát řekl, tak krátkej čas tam nemám. Takže dovolte, abych vás přivítal na pátých hovorech H, co nejsrdečněji. Mezitím došly další dopisy, další dotazy, další vzkazy, další výhrušky, samozřejmě, že naši lidé jsou. Náš lid je zvláštní, trochu drsný, zdá se. Prvtrpký, ale milý zase. Prvtrpký, ale to je víno zase, víš, to už potom Bušek v obrátě. No, dostávám různé dopisy. Tady mě napsala jedna učitelka, která sama o sobě napsala, že je roztržitá učitelka. No, kdyby nebyla roztržitá, nebude učitelka, to je samozřejmě. Kdyby nebyla učitelka, nebyla by roztržitá. Já dokonce myslím, že na učiteláku se roztržitost učí. To je jeden z předmětů, ano, tam se učí roztržitosti. Takže ona mě napsala, že mě poslala dopis a že v tom dopise byla hrubka. Že tam napsala Mariánské lázně s malým L. A že se mě za to po té době omlouvá. A já bych jí dneska odpověděl, vážená paní učitelko, to nebyla jediná chyba, kterou jste v tom dopise napsala. Vy jste místo hrubka napsala hrobka. A tak jenom čekám, kdy mě přijde další zásilka s tou hrobkou, kdy to vybalím, že řeknu si, a to je od paní učitelky, jako Mariánské lázně s malým L, ale veliká hrobka. Veliká, velikánská hrobka. Pak jsem dostal takový dotaz, taky lidi se ptají, jestli říkám pořád to též. No říkám samozřejmě, to, co si myslím, říkám, to je jedno, která je doba nebo tak. Že prý jsem kdysi při volbě Miss Československo, tedy královna krásy, řekl určitý názor na Miss a že by rádi věděli, jestli si myslím pořád to tež, nebo jestli říkám pořád to tež. Člověk si může myslet to tež, ale říkat něco jiného, že jo, to známe. Tak jestli si myslím pořád to tež. A já myslím, že jo. Pisatel mi nepíše, co jsem tenkrát řekl, ale já mu to dneska řeknu, aby sám uznal, jestli jsem to říkal. Víte, já si myslím, že krása ženy je něco, co se nejeví na první pohled. Na první pohled může být krásná žena, nádherná, která vyrazí dech člověku. Ale jen promluví, tak vyskočíme zavřeným oknem. Když to naopak velice nepůvabná dívka, když se projeví, když se usměje, když promluví, když jedná, prostě když se chová nějakým způsobem, tak najednou se stane krásnou. Čili já jsem před těmi lety říkal asi toto, říkám to dnes, a myslím si to i od dnešních mis. Neptejte se mě na misáky. Těm nerozumím, i když se mě někdy líbějí. Někdy jsou pěkný. No, ale my tady nejsme proto, abychom si povídali o těchto vzkazech, o těchto dopisech. Především tady mám krásný úkol před sebou uvítat hosta dnešního večera. A to je... Já bych skoro řekl, že to je můj nejstarší divadelní kolega, ale tím nemyslím věk, tím myslím dobu, kdy se známe, protože já ho poznal za války, tedy za druhé světové války, jsem ho poznal a od dneška jsme spolu ve stejném divadle a dokonce spolu bydlíme a to je
Lubomír Lipský. Mirko, já myslím, že zatím si nebudeme nic povídat a že si spíš promítneme to naše první setkání při hovoru. To bude nejlíp. To bude myslím, nejlíp, ano. Jako doma. Ano. Tak, chceš se napít? Mirku, já bych s tebou... Chceš se napít? No, tak malinko. Jo, trošku, dobře. Já bych s tebou rád dneska mluvil vážně, anebo dokonce umělecky. No, prosím, já si rád s tebou pohovořím vážně, umělecky, dokonce i s tebou. Já bych s tebou chtěl mluvit, jestli to nebudeš považovat za háklivé téma přímo o herectví. Klidně, prosím, můžeš začít, taž se. Jo? No. Já vždycky, když se na tebe dívám, tedy nemyslím teď, nebo doma, když bydlíme v jednom baráku, jsme sousedí. Jsme baráčníci. Ano. Spolubaráčníci. Tak já myslím, když se na tebe dívám na jevišti, takže vždycky si říkám znovu a znovu, jak ty jako na ty postavy chodíš, člověče, víš? Hele. Kdybys prozradil něco? Tak počkej, já se ti to pokusím vysvětlit. No. Při tvý inteligenci. No hele, vysvětluj to asi, jak kdybys mluvil s Fox Terrierem. No tak fajn, tak no. To se hodí. No. Tak podívej se, představ si patník. No vidíš, ty? To. To bude si představit. Fox Terrier. Vidíš? Nejenže ho vidím, ale přímo potřebuji. Tak máš patník, jo? Mám patník, máš patník, normální patník u silnice nebo u dálnice, že jo? Máš patník. Jo. A ty si představ, že někdo vidí patník, no. Jo? A vůbec nic ho nenapadne. Jako třeba tebe. To jsem já. No ne, řekni, napadá tě něco? Ne, vůbec ne. No, podívej se, a zase někdo přijde k tomu... Počkej, nech mě to vyslovit. Někdo přijde k tomu patníku a okamžitě ho něco napadne. No jo, třeba pes. Ne, já myslím například sochař, jo? To jsem ještě neviděl, sochař je u patníku, jsem neviděl. Ne, tak si představ, sochař přijde k patníku a on v tom patníku nevidí jenom patník. Víš? Ne. On v tom vidí něco víc. On v tom patníku vidí třeba už určitou postavu. Chápeš? Už určitou postavu. On ví, že teď stačí třeba vzít jenom majzlík, jo. Rozumíš, dláto nebo čím se to tesá, a odsekává takhle to, co je tam přebytečný, jo. A že ta postava z toho vyleze. Jo? No a u herce je to samý. Jo. Já, když dostanu nějakou novou roli, tak je to pro mě patník. Exteriér, pochopil jsi to, jo? No, nemohl bys mi ty odsekaný kousky schovávat. Já bych mohl si taky zahrát někdy divadlo. Ale ono někdy je to... Ne, počkej, ano, někdy je to naopak. Někdo zase dostane krásnou takovou nádhernou postavu. Tedy jako roli, myslíš? Jako roli. Ne, dom, ne, to je těžko. A on k tomu pořád něco takhle připlácává, víš? Připlácává, až z toho nakonec zbyde patník. Já bych ještě viděl třetí příklad, a to jsem já. Já dostanu roli, je to patník, jo. A já usekávám a po štílený námaze tam najdu sebe. Já jsem furt stejný. No tak to je autoportré zase. Tak asi autoportré. Takový herců je, že jo. No, většina. Že jo. Mirku, já už jsem tady řekl, že spolu bydlíme v jednom domě. Je, kamaráde, to už je dlouhá léta, dávno. Jestli bavíš od kdy? No to ti ani nepovím. To já ti povím, od 62. roku. Ale neříkej. A dokonce ten byt ve stejném domě si mě našel ty. Co, já?
No. Já jsem ti ho snad přidělil, ne? Ne, takovou možnost si neměl, ani když si hrál byťák. Ale upozornil se, že tam je možnost bytu a od té doby tam bydlí. Já vím. A představ si, Míro, že kolikrát já takhle přijedu domů taxíkem a ten taxíkař tak kouká na ten dům a říká, a tady taky bydlí pan Horníček, nebo mistr Horníček, nebo někdy ten nebo Horníček. Soudru taky, Horníček. Taky to bývává, ano. Já někdy, když přiletím na naši zahradu aerotaxim, tak ten aerotaxíkář se mě ptá, nebydlí tady taky pan Lipský? No. Já říkám, no, bydlí, no, tak jo. No víš, a tak spousta lidí se tak kouká na to a říká si, v tomhle domě asi musí být legrace. No. Tady se dům, nasmějou. Dům u dvou komiků. Ano, dokonce máme na schodišti takový krásný plagát. Tam jsme oba dva, jako dva muži v šachu. Ještě dva muži v šachu, no. A jenom, že my žijem tak, že já ho občas potkám na schodech, Mirka, on odchází někam s kufrem a tak se jenom letmo potkám a říkám, kam jedeš? No a já řeknu třeba dneska do Budějovic. Co ty? Já se vracím z Chebu. Z Chebu, se vracím. A ještě tady bydlíš? Jo. A ty taky? Já taky. No tak se vozví někdy. Já zavolám. Zavolej někdy. Tak brinkni. Brinkni, zavolej. No, tak. Takže si takhle jenom potkáváme letmo. No, míjíme se, že jo, potkáváme, pozdravíme se, něco řekneme, prohodíme pár slov, ale on nezavolá a nezavolá. No, to je to typické. No, ale ani to ne. Ale vzpomínáš, my přece měli krásný společný večery. No. Kamaráde. Silvestry, myslíš? Silvestry? Ojojo. No, to byly večery. No. To bylo krásné. Ježišmarja. A tam přicházíval třeba Jirka Šlitr mezi nás. Ano. A vždycky nám přehrával svý nový písničky pro Semafor. No. Takže u nás doma se konaly vlastně takový, nechci říct premiéry, to ještě bylo bez lidí, ale generálky. No vidíš, to by se mělo obnovit takhle. Že jo? To by bylo. No. A proč se nevozveš? No tak já ti zavolám. Tak zavolej. Zavolám. A nezavolá. Já ho znám, nezavolá. To je zoufalý, to je zespec. Jednou, to byl u nás Silvestr a tam byl kdekdo, Janík Roháč a možná i ty, já nevím. No, v nejhorším případě i já. No tak ano, v nejhorším případě i ty. Aha, byl tam režisér Pavel Juráček. Ano, Pavel Juráček, ten psal tenkrát pro vás scénář do Kinoautomatu. Do Montrealu, ano. Ano. My jsme v Montrealu, to byla taková pánská jízda. A když jsme jako někam přišli na nějaký party, nebo nějaký večírek, a představovali jsme, jo, tak si představ, že to byl Juráček, Svitáček, Roháč, Činčera, Horníček. To bylo tolik če, že se zbíhaly kočky. A pěkný aspoň. No, krásný. Ovšem čtyřnohý. Bohužel čtyřnohý. A Juráček u nás první se jako unavil, zaleh někde do jednoho z našich 18 pokojů, abych popudil. Usnul, že jo. No a pak už odešli všichni, já jsem šel spát, pak už šla spát i moje žena, takže všichni usnuli. A on ráno vstal a chodil bytem, potkal mou ženu a říkají, prosím vás, jak se dostanu odtuď tam a tam tramvají. Tak ona mu poradila, kterým číslem tam má jet. A říká, no dobře, ale prosím vás, kde to jsem? A ona říká, no Hradešínská ulice, Vinohrady. A on říká, no ne, ale u koho? On vůbec nevěděl, kde je. Tak se mu moje žena představila, udělala mu snídani a on vypadl. No ne, na Silvestra bylo vždycky strašně veselé u nás. No. Tam se muzicírovalo hlavně, vzpomínáš, že já si vybalil pozoun, Jirka Šlitr vybalil klavír, kytara byla, že jo. No. Dokonce i kolikrát přišel Rudla Hrušínský s houslema. No a ty si většinou ale tlouk to... Špačky, jo. Ano. No bylo veselo zkrátka, bezvadně. Já mám špačky rád, oni žerou třešně. A hraje on ještě na pozoun? Jak pak by ne, že se tak můžeš ptát, prosím. Vážně ty hraješ? No samozřejmě. Byl jsi teď někdy na nějakém koncertu? Filharmonii, viděl jsi? Viděl jsem Bernsteina a Rafaela Kubeň. No tak kdyby ses dobře díval, tak by si mě tam viděl v sekci pozounu. Tam sedím, ty? To jsem byl já. No, já si ještě říkám,
Kdo to je, kdo tak geniálně hraje na pozo? No to jsem to byl tam. No vidíš, tak, ale počkej, já se ptám jinak. Jak to, že tě doma neslyším? Hraješ taky doma? No tak jenom občas, víš to, jo. Když se tak sejde rodina a když jsou všichni hodní. A slušní. Slušní, no. To bylo naposled v 81. roce. Jo, tak proto. Já jsem tě od té doby neslyšel. A víš, že, já ti řeknu rovnou, víš, že bych si tě ještě někdy rád poslechni. Na pozon poslechl? Buď bez starosti, poslechneš. Ještě dnes? Ještě dnes. Dobře, fajn, jdeme. Mě zajímá tohle. Ty si čeče, já vždycky se divím, když ty hraješ dědka, protože... Co pak teď? Už je to na snadě, potom taky... Teď už se to bydlí se mnou v baráku, tak, tak máš ty vzory na dohled, ale... kdy tobě bylo, když jsem tě poznal... Počkej, to bylo v 45. No, 21, 22. Bylo? No, vidíš, to bylo v Plzni. Vy jste tam hostovali tenkrát s Pejřimová. Ano. Já jsem se šel podívat a tenkrát jsem poprvé, člověče, improvizoval. Jeník Maška chodil hledištěm a s mikrofonem dával otázky lidem. A vyhlíd si mě a ptal se mě právě na výrobu piva. Aha, to už nevíš. No, ne. Já jsem tenkrát líčil, jak jsou tam ty pajtlovači takový, kteří pajtlují těma sudama, aby to kvasilo. A to bylo poprvé moje vystoupení s divadlem Satyry. Aha. Potom jsme byli seděli po představení, to jsem ještě neznal. A já jsem vás moc obdivoval tehdy. A pak jsem až do hotelu nesl kufr Boženě Holanovi. Já myslel, že mě. To zase tak daleko ten obdiv nesal, ale tam hrála, že tam hrála nějaká ano, Božena Holanova. Tedy vedle půvabné Máši Hovorkové. Ano, ovšem ty, bohužel ty holky už toho nechali. No jo. No tak zase, neměli toho nechávat, já bych viděl jiný, který by toho mohli nechat, ale... Nějak koukáš usilovně na mě. Já jenom se myslím, jestli víš, jak dál. Ne, mě totiž by zajímalo, když ti bylo 20, co pak teď, jak říkám, to ty chápu, ty dětky tvoje, ale tenkrát, kde se to v tobě čeče bralo? Tenkrát, Míro, já nevím, jestli se pamatuješ, my jsme dělali kdysi v Králnera Hovězí takovou scénku Byťák. No, samozřejmě. Pamatuješ si na to. A já jsem tam dělal tenkrát takovýho byrokrata, takovýho staříčkýho, že ano? A víš, kde jsem ho očíhnul? To byl patník na životní velikosti. Ano. To byl pomník byrokrata. Ano, ano. A víš, kde jsem ho očíhnul, to bys neřekl. Tam blízko divadla byla cukrárna taková, jestli se pamatuješ. No. A tam byl majitel, cukrář, takový starší pán, že jo, takový kníra nosil, kulichán tadyhle, že jo. A on byl takový malinký, malý. On vždycky, když se nakláněl na ten kelímek, odkud bral tu zmrzlinu, tak to bral takovýma pacičkama, vždycky to tam máznul takhle. A ten mluvil ohromným způsobem, jestli si vzpomínáš. No. Nespomínáš si na něj? Tak říkal, buďte vítáni, páni, tak co si dáme, páni, a tak výbornou jahodovou nebo růžovou, páni. A tenkrát to jsem ho očíhnul a tenkrát jsem dělal toho byťáka, tam jsem to použil, Láďo, máš varhany. Řáková, ano. Řáková, ano. Jste Hnojan, vy jste Hnojan. Ano. Jste Hnojan. Ano, kde je u vás Hnojan? Ano. No víš, a já toho chlapa viděl denně, mě by nenapadlo, tak já, jaksi nejsem ten typ, že bych hned z něj ukradl to jeho podstatný... No, co, pak ty zase kradeš jinde? To... No, ale že by mě napadlo, čiče, okoukat zmrzlináře, a možná, že ty máš tomu řemeslu nějak blízko. Jo, já jsem se učil zmrzlinářem. Já bych čeče, mě se stýská po řadě těch tvých dědků, protože já jsem s tebou ten byťák hrával, ale jeden dědek, a to bych chtěl, kdyby jsme se mohli k tomu nějak vrátit, kdyby jsi mi dovolil nahlídnout, jestli toho dědka ještě tak někde máš? Jako malý moment, podívej se, já jsem tohleto předpokládal, já totiž kdykoliv jdu někam účinkovat, nebo to už je dávno, teď už ne, vždycky jsem brával sebou tenhle ten kufřík. Vidíš, protože tam je všechno. Jo? Prostě tam je kouzlo veškerých mých tvůrčích postav. A podívej se, já ti to teď dovolím ti nahlédnout. Tady vzácná chvíle nahlédnout do tvůrčíku. Ano. Tak tohle to je mastix, to víš, to víš, nepiju, to znáš. To nepiju. Ne, to se lepí, to se takhle přilepí fousy. Teď podívej se, ano. Tady máš fousy na různé příležitosti. Máš tady hrůstvy si háka? Mám, to je zrovna on. Hned je tady. Nebo tadyhle, to je ještě starší takový nějaký. To by mohl být takový ten starý byrokrat. Ano, tohle. No.
Teď tady mám třeba další, podívej se, už ani nevím, co to je. Jo, tohle to je zase na dědu Potůčka, víš, když někde si požádají, že ano. Nebo tady mám tohleto, to je zajímavý, tak podívej, víš, co to je? Ne. Kdyby to neuhádl. To je takzvaný štrupík. Ano, štrupík, to je ten nejmenší fousek, taky velice komický. Ano. Ano. Krásný, jo? To si taky používá kolikrát. No moc krát, právě v Kránere hovězí. Ano, a teď tady mám různý brejličky takový, nebo tady mám, podívej se, nosy. Nosy. To když například chci hrát Sirána, tak si okamžitě najdu nos, jo, a už můžu hrát Sirána. Ano, to je pravda. Jo, no. A tak teď si vyber. Vyber máš si, zuby? Co chceš. Zuby mám, jo. Ano. Ukaž ano, zuby, tady mám zuby, krásné věci. Zuby. A ukaž se tady. Podívej se, několik zubů tady. Už jen to je výborná věc do civilu, zvláště tohle. Ano. No. Ukaž se tam, ukaž se. No. Ne, to tak ohromně změní. To tak ohromně změní tedy i v civilu. Já mám několik takových historek. No. Já například jsem si tohle jednou vzal, my jsme u nás oslavovali, to už je strašně dávno, narození jednoho z mých děcek a tam byla ta sešlost babičky, dědečkové, švagra a tak dále. Mě už to nudilo, tak jsem si vzal zuby, vzal jsem si klobouk, nějaký kabát, šel jsem za dveře, zazvonil jsem, otevřel tchán a říkal jsem, dobrý den, prosím pěkně, já bydlí tady pan Lipský. A on říká, ano, pojďte dál. Vůbec mě nepozná. A on se ptá, o co jde. Já jsem říkal, prosím pěkně, já jsem Michalička ze státní pojišťovny. Říká, prosím, pojďte dál, pane Michalička, posaďte se, uved mě do pokoje a šel mě hledat. No, samozřejmě nenašel, ale jsem slyšel tam, jako, kde je Mírek, kam šel, ať sem jde, tady návštěva a tak dále. A já mezi tím jsem se odlíčil a tam, co seděl Michalička, jsem si sedl. No, načiž otevřou se dveře a on stoupí a říká, promiňte, pane Michalička. Říká, Ježišmarja, ty seš tady seděl pan Michalička. Já jsem říká, no, pan Michalička, no, už tady není, já jsem o to tisnět. Tady po něm zbyly zuby. Na takový různý historky bych mohl vykládat. Mirku, ne, prosím, ale ty jsi spřál něco. Já jsem si přál, čoči, já bych se ještě jednou rád setkal, jestli to můžu udělat. Ne, Miro, já tohle už nepoužívám, já jsem přišel na to, ne, že to je. Už jsi na to zevnitř, že to, já teď. Ne, vážně, to musí být tadyhle. Tady, že jo, a tady. A tady. No jo. To už jsou rezidua. Tako, prostě skleróza a infarkt, jo. Tady a tady. To je potom hrací. Ne, ale mě napadlo, Mirko, jestli bys ještě tak jednou mě neuskutečnil takový chvilkový setkání s tím dětkem, já bych byl rád, kdybys... Hele, pojď, tak víš co, budem improvizovat. Budem improvizovat, jo, schválně. Já myslím, že diváci se to nepovede, že nám to nevadí. To nevadí, já si vzpomínu na mladá léta, když jsem tuhle scénu s tebou hrával, čeveče. Ale teď to bude jiná tematika, jo? Co na to máš? No nic, já tady mám fousy, mastik, kdyby měl někdo, já bych potřeboval rádiovku nebo čepici, tak, výborně, děkuju. Šálu nějakou ještě. Šálu. Šál, výborně, děkuji vám. Pozor, jste svědky zrodu postavy, ano. Tak, dívej se, taky ti to bude vhod jednou. Až přestanou hovory. Dobrý. Teď si vemu brejle v tom obyčejně. Jsou tmavý, no a v tom obyčejně hraju němou sportiči. Tak, můžem začít. Prosím vás. Poklona. Dobrý den. Pozdraví napřed. Poklona, poklonka usívá, dobrý den. Prosím vás, jsem tady dobře v úřadě pro informace o našich kulturních pracovnicích. Ano, prosím, to jste zde přímo na správné adrese. Prosím, přejete si? Já bych, prosím vás, já píšu takovou studii ano. O jednom našem herci, a já bych o něm potřeboval určité údaje. Prosím, ano, tažte se. Ano. On se jmenuje Lipský. Moment, jak? Lipský, žádný neexistuje tady. Tady je Lippert akorát.
to není herec, pak potom tady Lipšman. Ne, to skoro není herec, ano, to spíš ten Lippert. Spíš ten Lippert. Ale moment, je tady dokonce, tady jsou dokonce čtyři Lipský. Ano. Tadyhle Lipský narozen, to je starý nějakej, tohleto. Aha, pak je tady, čím byl ten starší? To je zuřivý ochotník tady. Pak je tady další Lipský, to je mladší, to je zase režisérský zuřivec. Aha. A tady je jeden Lipský, je Lipský vyučen, nebo začal se učit cukrářem, nedodělal. To bude on, Aha. Mě by zajímalo, prosím vás, kdyby jste tak velmi láskav, jo. Kdy on se učil tím cukrářem? Moment, proč by mě takhle vyslýcháte, jaké je vaše ctěné jméno? Já se jmenuji Horníček. Jak, Horáček? Horáček. Horníček. Dobře, Horáčku, tak co chceš, prosím? Já vás nevyslýchám, já o něm píšu studii. Aha. Rozumíte takovou? Ano. Studii. Já rozumím. A já bych potřeboval o něm určitě takové, jak se tomu říká, faksimilie, ne? Nebo jak se to je? Jo. Prostě údaje takové. Chcete ho udat, jo? Ne! Já chci udat svou studii, chci proslavit díky jemu, jestli mi rozumíte. A vy napsal takovou... Vy máte studie? Já jednu chystám. Ale nevypadáte na to. Jo. Na studie. Já vím, já... Tak Horáček, hele, stručně, co chceš? Podívejte se, já... Mě by zajímalo, proč on nedodělal to cukrářství. Jo, tak to tady nemám, ale to bych se mohl zeptat na informacích. Já si myslel, že jsem na informaci. No jo, ale to jsou informace z toho, z jiných míst zase. Já jsem slyšel, že on propad z punčových dortů, jestli je to... To tady nemám, ale je to možný. Je to možný, jo. On byl alkoholik, jo. Vychlastal. Ano. Pak mu dali ten antabus, nebo jak se jmenovalo? Co mu dali? Autobus. Autobus. Antabus proti alkoholismu. To já neznám tyhle věci. A potom šel na filozofii. Ale... Jo. On šel na filozofii? On šel na filozofii, tu. A rovnou nebo voklikou? Voklikou přes práva to vzal. Přes práva, ano. No. A dodělal filozofii? Filozofii nedodělal, taky ne. On vlastně vůbec nic nedodělal. On to je celoživotní ochotník. A je to tak, ten Lubomír, je to on, ano, je to on. A že tady pak... nemáte potom dalšího osudy, mě zajímá. On potom vytvořil veliký role. To ani nevím. No ano. To tam zapište, schválně to zapište všecko. Co? Koho vytvořil? Ještě. On vytvořil... Obra. Ano. On pracoval hlavně na patnicích. Ano. To je o něm známo. On vytvořil dokonce i roli žen. Ano. Různých žen. To je to podivný. On vytvořil, a to by mě zajímalo, prosím vás, řekněte mi, divíš to, tak ho znává. Ano. Jak on jde na postavu ženy? Počkejte, to chcete jako poradit, jo? Ne, to už ne. Ne, on, helejte, on to, to je tak, on napřed z toho patníku si vytesá akt. Akt? Ano, on si vytesá akt. A pak ho teprve oblíká. Jo, pak ho teprve oblíká. On ten akt se moc krát nepodaří, víte, tu se zlomí mázlík. Ano. Tu se sekne jinak. Ano. No, ale tak prostě vytváří tyhle ty ženy. Ano, přesekne klíční kost. Tak. A on, ale když dělá ty dětky, co on hraje tam, on ten akt si nedělá například. Ne. Ty už má oblíknutý. Oblíknutý, to chápu. Pochopitelně. Když to Charlieovu tetu... To si tesá akty, ano. A potom byl kostým. Potom byl strašně zženštilej z toho. Dokonce, no mu to zůstalo, jo? Jo, dokonce chodil asi týden na dámský záchod. Tak, já myslím, že to by bylo z toho nacionále všechno. Ano. Ještě je tady potom jeden Lipský, ale to je Lipský veletrh. Jestli pak víš, veletrhu, jak jsme se seznámili kdysi s Jirkou Šlitrem. No tak to už si nepamatuju, tedy ten rok si nepamatuju, ale vím přesně, kde to bylo. Že to bylo v televizi a byl to Silvestr. Ano. Je to tak? Ano, byl to Silvestr, točili jsme Silvestra. A to bylo ve Vladislavově ulici, v tom starém studiu. A tam bylo krásné, tam seděl Vrátný. Jeden z těch, který si hrál, Lustvisiák. Jeden se dělal Lustvisiák. A my jsme tam jednou přišli a on říká, a v té budově nebylo nic jiného než televize. To byla jenom televize. A on říká, kampak. A Mirek povídá, do televize. On říká, tak to jo. No, to si vzpomínám. A tenkrát jsme zkoušeli takovej
silvestrovský sketch, takovou scénku, čtyřikrát host a číšník. Ano, ano. Izrael hosta hrá číšníka, ano, ano. Že jo? Čtyři letory. Flegmatik, melancholik, sangvinik, cholerik. Ano. A k tomu nás doprovázel klavírista. Jednou hrál melancholicky, jednou sangvinicky, no. Jednou cholericky, no, různě. No jo, ale jenom, že tenkrát ten klavírista se nedostavil. Ano. Jestli se pamatuješ. Ano. Jo, teď jsme byli v režii, že ano. A já jsem se podíval, tam seděl ve studiu takový slušný mládenec, jako takový dost nesmělý, pobledlej, jo? Modrý oči. Modrý očička. A ten se nabídl, že by to zaimprovizoval. Ano. No tak ano. Jsme byli rádi, samozřejmě, a jde dál, že ano, a improvizoval. Hrál. Výborně. Ale nádherně, skutečně. Hrál melancholicky, cholericky, ano. Sangvinicky, nádherně ano. Hrál. A to byl Jirka Šlitr. Ano, ano. Ano. Čili my jsme ho takovýmto způsobem tam jako našli. A my jsme ho potom požádali, jestli by s námi nejezdil na zájezdy. Ano. Že ano, on souhlasil samozřejmě, tak hrál s náma, dokonce skládal písničky i na tvoje texty. I dokonce. Na moje texty, ano. A ten taky, tam to hnal. No. Ne, dobrý. Ne. A dokonce taky vytvarničil. Ano. Že jo? Jsme pak poznali, jsme objevili, že on je nejen muzikant a klavírista a skladatel, ale taky výtvarník. A on nám třeba do pořadu, který se jmenoval Člověk mezi lidmi, nakreslil dekorace, zhotovil je dokonce. A to jsme hráli, to byl František Filipovský, ty, já. A občas? Občas taky Karel Heger, ano. Který na vlastní žádost říkal, já bych si chtěl tohle zkusit, já bych to chtěl s váma dělat. Což byla pro nás čest samozřejmě výborně, a radost. Výborně. A bylo to výborný. No. Takže Jirka Šlitr takhle s náma vlastně začínal. Ano. No a pak teprve poznal Jirku Suchýho a tak se to jako všecko stalo. Ale on tehdy už začínal s takovým, bych řekl, takovým... Poťouchlík, viď? Takový. Poťouchlík. Ano. Přímo poťouchlík, ano. A nejen hudebně, ale i výtvarně. Ano. On třeba... Já jsem si tenkrát koupil domů takovou reprodukci od Vermeera. Ano, o tom píšeš dobře utajené housle. Dobře utajené housle. Jako případ s Vermeerem. Případ s Vermeerem, ano. Vermeera, to je známý obraz, dívka v modrém turbanu. Ano. A tu jsem miloval, tvolku, tu jsem miloval. Já ji měl doma na zdi a ona má nádherný hnědý oči, krásný. A ona hlavně ten výraz změnila. Ona se na mě dívala pokaždý jinak. Někdy v okouzleně. Vždycky to byl jiný pohled. Když jsem se opozdil třeba večer po divadle, tak se dívala vyčítavě, jako no, kde jsi byl a takhle. Že? A já jsem ten obraz miloval a hlavně pro tu její, pro ten kontakt se mnou, kdy jako se mnou takhle korespondovala očima. No a pak jsme jednou odpoledne vzali, se ženou jsme šli a s Jirkou Šlitrem do kina. My jsme ho brali občas ven, aby tak jako společensky získal a lidsky se otrkal, tak jsme ho učili, protože on byl ze Lhoty závislý, že ho do 6 let neviděl člověka. Tak jsme ho brali tak jako na takový různý výpady. No a já jsem tam měl tento obraz, který tady vidíme, tu dívku s těma hnědejma očima, která se mnou korespondovala. Ona mě do dneška zná. Nezavolá, ale znám je. A to jsme šli odpoledne do kina. Večer jsme se vrátili, tedy Jirka jel k sobě do Chodský 13. To dnes pamatuju, Chodská 13. To často opakoval dívkám různým. Chodská 13. A my jsme jeli domů. A já jsem byl zvědav na tu holku, jak se na mě podívá zase, že jdu pozdě z kina, že bude mít vyčítavý oči. Vešel jsem, kouknu na ní a ona se na mě strašně šklebila. Ale strašně. A já jsem si řekl, to stojím blbě, to se nějak leskne světlo v tom obraze, nebo co tohle to a tak. Tak jsem popošel, ona se šklebila ještě hůř, tak jsem šel přímo před ní a tam jsem pochopil, o co jde. Jirka Šlitr odpoledne u nás doma s mou ženou, jako spolupachatelkou, vyňal ten obraz z rámu a namaloval tam mě. Čili na tom obraze jsem byl já. Prosím. A tak jsem si řekl, a zločinec normální, Šlitr zločinec, moje žena spolupachatelka, jak říkám. Jenom si všimněte, jak barevně to je vyjádřen krásně. Stejný turban, stejný
to všechno udělal barevně, jenom oči změnil, mě udělal modrý oči, nevím proč, ona měla hnědý. Ale jinak, perfektní. Normální, perfektní zločinec, Jiří Šlitr, ano. Takže to popisu, dobře utajenej houslích a tak. No ano, v tom obraze jsem skutečně byl já a Jiří Šlitr, já jsem ho hned věděl, to je on, jsem ho hned věděl. Tak jsem rovnou od toho obrazu šel k telefonu, vytočil jsem jeho číslo, zazvonilo to a on místo všeho řekl rovnou, tady Vermeer. Takže to byly ty jeho výtvarné zločiny. Ale já myslím, že se podíváme, Mirku, na další. Ne? Ano. No, vidím, že bychom si někdy to mohli ještě dát. Mohl bych, no, někam vyjedem s tím ještě. Já jsem jednou byl s takovým jedním divadlem, kde jsem jednu dobu ne hrál, ale pracoval. S Národním divadlem jsem byl v Mariánských Lázních na zájezdu. A po obědě jsme leželi v zahradě hotelu Golf. Ležel tam Eduard Kohout a Vašek Švorc, Konečný, já doležel, taková prostě parta. A tak jsme podřímovali. A mezi křovinama. A přišli tam asi tři takový dívenky, 13 let, tak to už mě to nezajímalo, ale ten Švorc a tyhle kluci hned koukali, že jo, potom a tak. A doležal, hned začal s recitací na ně. No, a ty dívky se s náma začaly bavit a ta jedna mě hodila lískovej oříšek. A já jsem ho chyt v letu a říkal jsem slečno, to jí řekl poprvé někdo v životě slečno, jí bylo 13, říkal, ten oříšek nesním, ani kdybych měl hlad. Jo? To jsem slíbil jako. A to už toho Kohouta, který tam podřimoval, měl takový ručníček přes oči a ležel, tak ho to probudilo a oslovil ty dívky a říkal, totiž slečně, abyste rozuměli. To jsou moji chovanci z Blázince. A já je tady hlídám. A tenkrát jsem ten voříšek si schoval a napsal jsem na něj takovou lirickou báseň. Já, když Péte obecenstvo dovolí, já ji tedy přečtu. Je to jedna z mála lirických básní mého života a je to taková opravdu intimní poezie, čili prosím vás, vyvarujte se jakýchkoliv projevů, natož pak házení předmětů. Je to tak, oříšek se. Mám tisíc věcí a na nich prach, žij však přeci v mých vzpomínkách. Nejdražší ale z pokladů svých mám v misce malé, ty nedal bych. Až u dna misky tajemství mám, oříšek z lísky tam ukrývám. Vyslovit bych chtěl jen jedno přání skromné, oříšku malý otevři se mi a ještě jednou naposledy pro mne červenec loňský probuď na zemi. Oříšku z lísky vrať mi onu chvíli a slova má, jež nedovecem říct. Korunám smrků oblak sněhobílý a její šeru vůni pryskyřic. Otevři se mi ty skřínko popelčina, dej loňským loukám znovu zavonit. Cestičko malá, ukrytá a stinná, k jezírku v lesích, ať mě vede zpět. Pěkná věcička, že jo, to je přece hezká věcička. Ovšem, teď důležité je, co se s takovou věcí stane v rukou nezodpovědných kamarádů. Dostal to do ruky Jiří Šlitr, který nejen toho Vermeera předělal, ale i tohle. A spolu s Mirkem Lipským mi to nacvičili k mým narozeninám, nevím, kolikátý to byli, taky na tom nezáleží. A u nich bytě mě to předvedli. A vznikla z toho prostě píseň. Čili teď jí budeš zpívat? Ne, těšíš se marně. Já mám na všecko lidi. Já jsem ještě veřejně nespíval a hned tak zpívat nebudu. Ale protože tady je Angelo Michajlov, tak jsem si zjednal takový pěvecký, bych řekl, duet přímo. A bude zpívat Vladimír Svitáček a doktor Radus Činčera, laureát státní ceny. A já bych tě prosil, kdybys to doprovodil na pozón. U klavíru Angelo Michajlov, u bicích pan Bechyně. Schválně si posedněte, co z té něžné věci udělali. Jo? Dobrý, ano, tak se... Jo, vidím. Připravený? Jsi připravený? Všichni? Včil.
tisíc věcí a na nich prach. Žijí však přeci v mých vzpomínkách. Nejdražší ale z pokladů svých mám v misce mále, ty nedal bych. Hašku na misky tajemství mám, oříšek z lísky tam ukrývám. Moment, stop, my jsme to zblbnuli. Ještě o toho tá, jo? Vyslovit bych chtěl, jen... A vyslovit bych chtěl, jen jedno přání skromné. Oříšku máli, otevří se mi. A ještě jednou naposledy pro mne. Krvenej zloňsky vrátky na zemi. Oříšku lásky nad mi odnupili. A slova dva ještě dojet se mi. Koruna z prvnů oblastně obili. A jejich šelů zvůni zvýmovit. Krví se mi, i všichko popelčína. Ty loňský vlouka znovu závodě. Cestičko mála ukrytá. Ty křínko popelčína, dej loňským vloukám znovu závodě. Cestičko mála, ukrytá stína, vlhku v lesi nebýt zase zpět. No, tak vidíte. Krůček od hovoru a jsme na Vlachovce. Akorát Pepíček, že tam chybí, ale jinak se to nahráli báječně. No, já myslím, že já jsem rád, Mirku, že se tady setkáváme po těch 20, ale my vlastně po víc letech. Že? No je, to už. Vzpomeneme na tu válku v Plzni, tedy druhou. Ano, ano. Tak jsem rád a já mám takový nápad. Co kdybychom se tady setkali za 20 let znovu? No, no to je nápad. No. Tak víš co, já ti zavolám. Brnkni. Zavoláme ano. Si. Hele, brnkni, ahoj Mirko. Ahoj. Moc si děkuju. Já tobě taky. Já děkuju i tobě, Vláďo, za účast a za poznámky, které i za škrtnuté věty, které mě velice pomoh dneska tady. Výrazně. Výrazně pomoh, ano. Přátelé, loučím se s vámi. Dneska tady i u obrazovek a těším se ne za 20 let, ale za měsíc při příštích hovorech zase na shledanou. Děkuju vám, děkuju moc.